to bude. Páč, já pak až udělám video, tak to je hodím odkaz na to. Taky to tam dávám. Jo, tamhle podal těch kamenů, že to mělo. Jednu, já teda. A to vyruješ na hodu? Snad jo.
jsem se se všichni. Ale ono si pojde na hubu, to ještě má ho. Pohadí to pěkně teda. Se opři ty hadeř skrčené, už je to dobrý, jako třeba by se chytila, jo. A teď musím počkat, až odejde ten žluťák. Už odešel.